Dobrý večer, já vás tady vítám jménem Unie grafického designu, já jsem Filip Blažek, jeden ze zakladajících členů a vítám vás na jubilejním semináři číslo 20. Jsem sám překvapen, že jsme to dokázali dotáhnout do tohoto čísla a rozhodli jsme se, že toto číslo pro nás bude znamenat i něco nového a to je profesionální natáčení, takže se nedivte, že tady tentokrát bude mikrofon a profesionální kamery. Snažíme se semináře zpřístupnit co nejširší veřejnosti od příštího nebo od tohoto semináře, to znamená někdy od ledna, dáme záznam tohoto semináře, pokud se vše podaří, tak jak si představujeme na internet, aby si každý mohl jeho záznam nebo zkrácený záznam pustit. Lumír Kainar je grafický designer, kterého znám už řadu let a sleduju dlouho jeho práci a nedávno mě představil projekt, na kterým pracuje, jmenuje se to Open Brand a je to nástroj na zprávu online corporate identity. A říkal mi to zrovna v době, kdy já jsem se s něčím podobným potýkal, připravoval jsem grafický manuál a váhal jsem, jestli ho mám připravovat online nebo ho mám připravovat v pdf jaká varianta je dobrá. V té době se vlastně objevily další nemůžu říct konkurenční produkty, ale podobné produkty nebo trošičku jiné produkty, jako byl třeba od Touch Brandingu Branding Director. Takže jsem se o to začal víc zajímat, Lumír mě seznamovala se svým projektem, já jsem zatím začínal víc poznávat ty další projekty, které dělají podobnou věc nebo částečně se překrývají ve své nabídce. A pak jsem poznal, že ten Lumírův projekt je mnohem hlubší a mnohem podrobnější a mnohem propracovanější. Na druhou stranu zase o to možná složitěji ovládaný nebo možná natolik komplexní, že vyžaduje opravdu náročný náročnou přípravu na to připravit se, převést corporate identity manuál do té online podoby. A tak jsem se rozhodl pozvat Lumíra na jeden z našich seminářů, aby nám vysvětlil, jak to s těmi manuály je, protože nejenže Lumír pracuje na svém vlastním projektu Open Brand, ale zároveň velmi dobře zná produkty podobné, ať už české nebo zahraniční. Takže nás dneska seznámí s tím, jak vůbec spravovat Corporate Identity Online, jestli to má smysl, jestli to je výhodnější než práce s PDF manuálem nebo s nějakým tištěným manuálem dokonce. A doufám, že. nebo jelikož to je seminář, tak doufám, že se budete ptát i třeba během Lumírovy přednášky. To znamená, neváhejte mu skákat do řeči, neváhejte se ptát kdykoliv, budete chtít během jeho prezentace. A tímto mu předávám slova a vítám Lumíra Kajnara zde mezi námi. Děkuji. Dobrý večer, děkuji vám, že jste přišli na seminář, který. Dneska povedeme o distribuci korporátní identity. Děkuji taky Filipovi za pěkný úvod, kde zhrnul částečně i můj osobní trouble, protože jinak by se asi osobně do toho nepustil, ale po mých vlastních zkušenostech s korporátní identitou, které se věnuju více než 10 let, jsem do toho řízl trošku více, začal jsem se o tom zajímat a snažil jsem se převést své vlastní zkušenosti do virtuálního prostředí. Proto jsem se taky spojil se svými technologickými partnery, kteří jsou tady přítomni, kluci z Kebuly a v Mirek Burkoň, který sedí vedle mě, vám potom ukáže samotnou aplikaci. Já bych teda přešel nejdříve k tomu úvodu, nějakým motivátorům, který mě, které mě navedly k tomu, že jsem se pustil do aplikace na internetu. Toto je přehlídka manuálu, které jsem připravil a vlastně je to taková zásobárna zkušeností, která vedla k tomu, abych zhodnotil ty nabité vědomosti, do aplikace. První a nejčastější zkušenost je pošlete mi logo. Úplně nejznámější věc, která se vám může stát kdykoliv, ale co je na ní důležité, děje se hodně často a prakticky zní to ze všech stran. To první, s čím se můžete setkat, je, že přijde klient nebo vám zavolá spíše a chce jakoukoliv věc, která se týká korporátní identity prakticky okamžitě, protože ten. Přístup je úplně jednoduchý. Logo, malá věc, už jste to dělal, máte to u sebe, my to momentálně nemáme, pošlete nám to. Odpadává, odpadá tam to, že by někdo věděl, že vás může z nějaké práce vyrušit, nebo a, že zrovna nejste u svého počítače, nebo už nemáte nic společného s firmou, ve které jste to dělali. Ty osobní vazby, ten rozdíl mezi těmi osobními a pracovními vazbami, většinou člověk, pokud je soustředěný na práci, tak nesleduje, nevidí a spíš se okamžitě chce dostat k nějakým datům. Jenomže o které logo se jedná? Ono ve chvíli, když mi někdo napíše mail, a třeba je to nový člen týmu na straně klienta, případně je to můj uh, dlouhodobý klient a je zrovna v nějaké pozici, kdy uh, se skutečně potřebuje dostat k datům ke zdrojům, tak velmi zkratkovitě řekne potřebu logo, barevné a tohle potřebuje co dělat. Já většinou mám nějakou sadu otázek, který mi toho člověka navedu k tomu, ale které to logo je a na jaké účelo chcete použít a kdy, kdy sebe používat a podobně protože ve chvíli, když připravuju klasický manuál, tak tady s tímhle všečinou počítám a dokážu do budoucna kdyby předpokládat situace, kdy to logo se v ní objeví. Zatímco velmi často se stává, že vlastně ten klient je ten, který okamžitě chce to logo a ta Vlastně ta dobrá práce s tím, že všechno předpřipravené může v ten samý okamžik způsobit ten maglais, v tom, že vlastně a které to je. A najednou jsme já a můj klient situaci, že oba víme, jakože logo, ale o které se jedná, je potom těžké vybrat. Samozřejmě další je otázkou, jakou formou, nějaká, nějaká, nějaký transfer, jak to předat, tu zakázku. Já mám samozřejmě nejčastější zkušenosti s mailem, to je jednoduché, rychlé. Samozřejmě může se potom lehce stát, že na straně klienta je omezení datové a potom mi přijde e-mail, no nám to nejde stáhnout, protože to máme do 10 mega jenom a váš, vaše PDF má 32 mega a teď začne hádka omega a začne se to všechno sčítat a člověk to začne kouskovat a různě se s tím hrát. Prakticky práce, která už je hotová, tak neustále přidává, přidává další práci, se kterou vůbec nikdo nepočítal. A potom se samozřejmě může stát i úplně prostá věc a to je, že se nedomluvíme nebo že si spíš nerozumíme, protože slang nebo věci, se kterými my pracujeme, tak lidé, kteří s nimi mají potom pracovat po nás, tak jim vůbec nerozumí. A my například v tomhle to je regulárně okopírovaný, teda bez klienta, okopírovaný řádek, kdy jenom třeba na Českou pojišťovnu jsem připravoval 350 variant loga. Prostě to se skutečně naschromáždí se všemi variantami černobílá, barevná a tak dále. A je to věc, na kterou jsme domluveni s klientem. Ona je potřebná, oni prostě chce, ono to vypadá v té zadavací, zadávací dokumentaci velmi logicky, ale potom, když se to všechno násobí počty variant a různými kompozicemi, tak to neuřitelně naroste a potom z toho vznikají tyto dlouhé názvy. Ale ve chvíli, když se to dostane na stůl, Někoho, třeba sekretářky, tak ta si to samozřejmě může přejmenovat velmi jednoduše a už je potom problém dopátrat se k tomu zpátky. My máme nějaký systém, my tvůrci, ale lidé, kteří s tím pracují, ten systém vůbec nemusí akceptovat. A samozřejmě se může potom stát, že po nějaké době, po půl roce, když se chci dostat k tomu logu, tak mi prostě přijde, že třeba sken ve Wordu nebo prostě obrázek umístěný ve Wordu, protože to, co my myslíme logem, je vekt, nějaký vektorový, vektorový dokument, který je ve cmyku, nejlépe ještě ve verzi, kterou máte a tak dále, zatímco lidé, kteří mluví o, L, kteří jsou venku, mimo naši komunitu a řeknete jim logo, tak oni to vidí jako obrázek, nakládají s tím jako obrázek a rozdíl moc mezi logem a fotkou zdovolené nevidí v té datové úrovni, zatímco pro nás je to úplně markantní rozdíl. Protože platí jedna věc, kterou jsem si uvědomil, a to je, že značku teď se přesunu z toho korporátní identita a značka může v tom být rovnítko, ale já značku vnímám ještě o něco víc, je to možná modernější. Výraz, nicméně on zahrnuje skutečně veškeré projevy firmy nebo značky a to k tomu, aby byla identifikovatelná a odlišovala se od ostatních, tak na té značce prakticky se podepisují všichni, kteří s ní přijdou do styku. A všichni ti myslím, skutečně kdokoliv, i salesáci, prostě lidé, kteří v terénu, na pobočkách, kdekoliv s logem nakládají, ať už je tím, že to prostě vezmou, hodí do počítače, do Wordu a vytisknou například na A4 o odstávku vody na, na dvě hodiny na výlohu například, tak to stejně tak jsou všichni operátoři, DTPáci, kteří pracují s, s něčím, co jsem já připravil, a kvalita mých výstupů hodně záleží na tom, jestli zároveň ten člověk to stejně kvalitně přijme. Ovšem, to je věc, kterou já nemůžu vůbec ovlivnit a nevím, s kým vlastně mám dostyku a, a kdo to je, o kolik lidí se jedná a tak dále. Samozřejmě, příklady z praxe jsou všude kolem nás. Tady i tohle, jestli si určitě chodíte po Praze, tak jste si určitě toho všimli. Je to asi takový nejvýraznější případ toho, když děláte v manuálu kapitolu zakázané ukázky aplikace loga a potom na stavbě Blanka, toto je, myslím, v Holešovicích nebo už Dejících, tak vidíte zúžené logo asi na 80 bezdůvodně, protože prostor kolem toho je, vůbec nechápu, je to chyba, která byla jednou přehlednutá na počítači, ale toto tam vysí několik měsíců a evidentně bez odpovědnosti, protože už nikdo to nebude předělávat. A nevím, jestli někdo za to dostal políček, nebo prostě byl vyhozený, netuším. To je i další příklad toho, že sice je to podle manuálu, předpokládám, že možná tahle varianta tam je, ale to logo Nechci otevírat debatu, zrovna česká televize je velmi citlivá záležitost ohledně loga. Nicméně tady se stalo to, že prakticky tady přestalo fungovat. Zbylo z toho jenom písmeno té. Velmi častý případ a to je improvizace. To je ve chvíli, když jste do úzkých a máte čas nebo prostě podmínky, které vůbec nemůžete ovlivnit a při tom manuálu jste je řešili nebo předpokládáte, že budou splněny, tak se vám potom můžou stát. Já jsem pracoval pro všechny klienty, co jsou tady uvedeni a znám všechny manuály a teda nikde nebylo žádná z těchto variant uvedena. Tak zatímco vlevo ve frýtku místku majitel baráku zjistil, že když je tam místo, tak tam může dát logo, bez odpovědnosti k té značce jako takové. Nikdo vlastně nikdy neskontroluje, nikdo, a to tam je skutečně už 10 let možná. A vpravo se zase stala situace, že po uh, uh, refreshingu nějak, poboček a nových výstrčích kooperativy, uh, tak najednou přišla jiná firma, která šup pod to uh, přidělala svůj uh, štít a samozřejmě pro tu kooperativu nebo pro všechny kolem to není zrovna nejlepší známka, ale nikdo to neřeší, ani to nikdo nezaznamenává. Prostě nikdo nemá o to tu starost. Já mám ještě potom jeden zajímavý příklad, kdy jsem pracoval pro kooperativu a revitalizoval jsem jejich vizuální styl, tak mě předběhli pánové, kteří dělají světelné reklamy, protože přinesli rozpočet na úpravu stávajícího loga, to původní neobsahovalo tu červenou linku ani označení materské firmy, a jim vyšlo prostě nejlevnější způsob, že se jenom přilepí tyhle ty linky takovým způsobem a ten text se tam přilepí prostě nahoru a je to hotové. Já jsem s tím vedl několik měsíců boj, s kooperativou na druhou stranu, já jsem pochopil jejich argument a to v tom, že je to v řádu milionů rozdíl, kdyby měli rebrandovat a hodně je tlačil čas, tak jsme to použili jako alternativní variantu a opět jsme se dostali do situace, kdy by byl jeden dodavatel jenom, který by dělal všechny ty venkovní reklamy, tak by to nebyl asi tak problém protože máte přímou vazbu, vy jako klient můžete na ně tlačit. Ovšem ve chvíli, kdy se o téhle alternativní variantě, protože to všichni viděli z těch zaměstnanců, my to máme na baráku, tak je to naše logo, tak měli obrovskou chuť to používat. A já jsem záměně to nedal, myslím, ani do zdrojových dat. Prostě máme to v manuálu schované na 40. stránce pod velkým vykřičníkem. A možná to byla jediná drobná záchrana. Že se to ne, opravdu, tady musím říct, že klientovi vděčím za to, že se to nerozmohlo, protože ten tlak ze spodu těch lidí, kteří pracují s tím logem a chtějí s ním používat, tak nám se to hodí, protože je to naší šířku a tak dále, a tak dále. Ty souvislosti nikdo neřeší, protože je nikdo nezná. A samozřejmě zpátky se může každý, takže i Robert De Niro, když předváděl nové logo, v létě nové logo Human Rights, tak držel ceduly před kamerou sá naopak, protože mu přišlo, že je to takhle správně. Tady chci jenom vysvětlit, že lidé, kteří nejsou s tím logem několik měsíců v kontaktu, nepracují s tím, tak absolutně, nechci říct, že nerespektují, ale vůbec si neuvědomují tu vážnost svého konání, že se to může dále všechno posouvat, protože všechno se zaznamenává, všechno se někde objevuje. Město vyšlo tady tenhle jednoduchý obrázek, a to je samozřejmě, tvorba je za velkou propastí oproti realitě. A to je situace, ve které se objevuje prakticky vlevo, když vytvářím, a vpravo, když chodím po ulici. A vždycky je vtipné srovnávat ty dvě světy, tak jak jsem ukázal na těch předchozích slajdech. Samozřejmě, ta situace v branži je udělána tak, že. Někdo našel výborný business model, které se říká agentura, což je skupina lidí, která spojila tyhle dva břehy a svou sílou a nasazením a financemi prostě dokáže tady tyhle věci nakohlídat, protože někdy v některých situacích, osobně jsem to zažil v agentuře, ta síla agentury skutečně dovede, jak podpořit Abych jenom nemluvil o tom, že agentury jsou na nic, tak jak podpořit tvorbu, to znamená něco pěkného, skutečně dostanou do světa, tak zároveň uhlídat tu realitu, hlídání práv a tak dále. Klient je ve spoustě věcí neuvěřitelně benevolentní nebo laxní, zatímco ta agentura skutečně drží některá pravidla, která v našem branži my považujeme za standardní nebo měla by se dít. Samozřejmě, ta odměna je potom na místě. A oni si to uvědomují. Nicméně, technologie všechno změnily. A jedna z těch věcí je, že i agentury se potýkají tím, že něco se stalo. Celý ten svět, který by byl donedávna ještě hmatatelný a lehce spočítatelný, tak se přeměnil do nějakých oblaků. Komunikace je neuvěřitelně moc. Dá se velmi lehce šířit a nejenom, že je na tvůrcích, aby tvořili, ale samotní klienti tvoří, ať už v dobrém nebo ve špatném uh, světle pro svou značku. Nicméně, když si představím, že mají firmní večírek a jeden z zaměstnanců nadšené z něco natočí, potom to se stříhá a tak dále, ten přístup k těm zdrojům může být uh, velmi snadný i na straně toho klienta. Nemusí se vždy obracet na ty tvůrce. Tak jako se nemusí obracet na agenturu, a my se nemusíme, jako lidé na volné noze, se nemusí obracet na agenturu a jdou přímo ke klientovi. Něco se děje na tom trhu. Technologie a biznis dost zamávali se situací za posledních 10 let. Já si vzpomínám ještě před 15 lety, jak byl velký boj o digitalizaci. Vlastně ještě předtím, než byl nástup fotoaparátů digitálních, tak na škole jsme se o tom bavili, že tuška a papír má ještě smysl a tak dále. Není důvod všechno dělat v počítači. Nicméně ta doba už je pryč a dneska totální digitalizace víceméně vyhrála. I když člověk ilustruje nebo kreslí, tak ve finále se to vždycky digitalizuje, protože už ta výroba a to šíření funguje jenom na digitální formě. To samozřejmě vede k tomu, že vzniká obrovské množství dat. Nejenom v megabajtech, ale taky spousta formátů, a jsou to různé typy, od statických přes dynamické až po aplikace nebo různé algoritmy. A těch bude asi zřejmě ještě čím dál víc. Další věc, která se stala v mém oboru, je, že už dneska nikdo nepochybuje o tom, že potřebuje. Řekněme logo nebo korporátní identitu nebo nějaké základní prvky uh, identity. Uh, před deseti lety, když jsem vůbec začínal v oboru, tak se mi velmi často stávalo, že jsem přesvědčoval klienty o tom, že vůbec je to dobré mít logo. To už celá zmizelo. Dneska ta poptávka roste a můžu říct, že uh, neustává. Na druhou stranu, ta kvalita je, všichni vidíme kolem sebe, jak vypadá ten boom, prostě toho mám počítač, mám přístup k softwaru, můžu dělat grafiku, způsobil neuvěřitelný nárůst zároveň lidí, kteří si říkají, ať už grafici nebo prostě, co tvoří korporátní identity. A trh samozřejmě zcela přirozeně na to reaguje tím, že se snižují honoráře. A to nejenom těm lidem, co vstupují na ten trh, třeba tím, že to dělají za levnější cenu, a to jenom proto, že neví, neznají, jako, jakou má hodnotu jejich práce a co způsobuje, a že vlastně pomáhá prodejnosti nějakých výrobků a měli by si za to být náležitě odměněni. Prostě pro nás, pro všechny potom znamená daleko větší boj v tom obhájit svoji roli, a to, co vlastně přinášíme. Já osobně už jsem poměrně skeptický ke slovu originalita, to už skoro ani nepoužívám, protože to už nefunguje. To už málo koho zaujme. Neboť demokratizace médií způsobila, že každý nejenom že může něco, může něco natočit nebo napsat, ale taky velmi rychle, skoro až řekl bych obratem v mžiku to dostat do světa a je tam vždycky taková ta obrovská nahodilost, že třeba se to ujme. A mám, myslím si, že spousta lidí, kteří mají v sobě trošku toho tvůrčího potenciálu a cítí ho, tak na tohle spoléhají. Prostě tady se mi to povedlo něco a teď to pustím ven. A je to taková ta neuvěřitelná nekonečné zkoušení, zkoušení a vlastně vytváření a vytváření dalších věcí. Nicméně, kdyby se to převedlo na značku a na korporátní identitu, tak je o to těžší pro lidi, kteří mají hlídat korporátní identitu, aby udrželi jednotný styl. Protože ve chvíli, když je tolik lidí v branži a funguje taková ta prostá věta, no když to nebudeš dělat ty, tak si zajdu tady vedle do firmy, ti mi to udělají. To možná funguje z rohlíky, kde je nějaký standard daný Daný státní normou a kde si už málo kdo dovolí otrávit lidi. Ale tady v naší branži funguje skutečně ten liberální svět velmi hojně a dopadají na to všichni. A samozřejmě krize přinesla tlak na úspory i ze strany klienta i ze strany grafiků ty úspory znamená, že člověk je úspornější v tom, že méně experimentuje, méně šahá po netradičních řešeních, neaplikuje věci, které se venku třeba objevují, nebo nekombinuje nové věci. Ale já si myslím, že to je dost nebezpečné, protože ten tlak na inovace a spolupráci by mělo být přesně to, co to má indikovat. Ve chvíli, když někdo po mně chce, abych se v něčem omezil, tak já musím prostě začít přemýšlet nad tím, dobrá, tak existují nějaké jiné cesty, nebo případně se s někým spojit a vymyslet společnou strategii. To je docela těžké, zvláště v naší branži, protože funguje ta řevnivost. Ta ten liberální svět konkurence vlastně způsobil, že se někdy staráme o své portfolio a velmi málo kdy se spojíme s někým pro nějaký společný účel, společnou myšlenku a tak dále. Je to věc, která je spíše podvědomí, ale je vybudována za poslední dobu, tak snad se změní. Ten přehled věcí, které se dějí, ještě rozvinu o některé zcela jasné skutečnosti, které se stály především s nástupem technologií. První, co je a týká se to především právě tvorby korporátní identity, je změna základního přístupu a to je, že už se nevytvářejí pravidla. Dneska prakticky je nepřípustné, abyste někomu něco vnucovali jenom tím, že prostě tohle pravidlo takhle to má být, zvláště pokud jste v roli třeba nebo stojíte před klientem a tak dále, moc se to nenosí, tak vznikl takový pojem, že vlastně vytváříme nástroje. Logo, barvy, všechno ten přístup, který my děláme k té korporátní identitě, tak se nazývá nástroji, kterému, které někomu pomáhají k tomu, aby dosáhl své, svých cílů. No. Co se ale stalo, je, že se změnila role z takové intervenční komunikace, to jsou právě ty pravidla, že budete dělat to a to a to, na komunikaci, kde je velmi důležitá zpětná vazba. Prostě já už musím dopředu počítat s tím, jak ten člověk s ním bude nakládat. A tak, aby mu to pomáhalo, a nedostal bych zpětnou vazbu nejenom v tom, že by mi něco řekl jako výtku, ale třeba, že bych něco pozapomněl, něco bych neuvedl, a on by zcela automaticky s tím začal takhle nakládat. Co, se, co je na tom podstatné, že to probíhá všechno daleko rychleji, než to bylo dříve, právě díky tomu, že média to poměrně zrychlila. To je důležitý obrázek nové modely spolupráce. Já jsem byl velmi inspirovaný knížkou od Martin Neumayera Brand Gap, kde navrhl nebo popsal prakticky tři základní modely spolupráce, které dneska fungují. Ten první s tím druhým se zhne do toho levého obrázku, kdy firma outsourcuje agenturu, což velmi populární forma delegování zodpovědnosti nebo části specializované práce na specializovanou firmu. A ta agentura se stará o celý ten zbytek. Samozřejmě, tenhle model má jednu obrovskou výhodu, a to je, že já jako klient mám tady nějakých 5 času, které můžu věnovat agentuře, a agentura mezi tím 100 času věnuje práci na mě. Takže mám taková ta představa, mám pocit, že dostávám úplně to nejlepší. Samozřejmě, to hodně závisí na tom, jakou agenturu se jedná. Ale venku je asi 2,5 tisíce agentur a nevěřím tomu, že všechny dělají své zakázky zodpovědně. I vzhledem k těm skutečnostem, které jsem vedl dříve, že ten trh je tak obrovsky nasycený. Proto se navrhuje, máte Neumayer a já s ním plně souhlasím, by se mohla změnit. A ono už se to dneska v některých případech děje. Situace, kdy firma si zase vezme zpátky to své právo nakládat s tou značkou a bude si zodpovědně vůči sobě samé vybírat dodavatele. Agentura, grafik, produkce a tak dále. Na základě referencí to už dneska není pro ně moc problém zjistit. Ale co je na tom výhoda, je, že hlavně neunikají všechny znalosti. A všechno, co se během té práce ta firma naučí, tak zůstává přímo v tom týmu, což funguje dost jako tmelící prvek, ale zároveň ta značka na tom neuvěřitelně roste. Značka roste na informacích a na zkušenostech, kterými si prošla. To je její největší výhoda. To znamená, ta firma nejenom, že má v tu chvíli větší svobodu se rozhodnout, s kým bude spolupracovat, ale taky má větší šanci získat pro sebe lepší práci. Tady jsem si připravil v tomhle slajdu takové dva zajímavé případy. Tak to byl Hewlett Packard od Moving Brands. Samozřejmě, to, co se mi na tom nejvíce líbí, je nejenom ta dynamika sama pro sebe, ale já jako tvůrce, pokud bych měl najednou pracovat s touhle značkou, tak najednou vím i ten feeling. Prostě vím, jak ta značka ke mně mluví, je to celé posunuté, že to je omlazené a rozhodně bych si potom nedovolil udělat nějaký přišlápnutý staromilský inzerát. Myslím si, že by to i fungovalo na ty na ty brand manažery, kteří by tady tohle viděli, ale je to otázka, jestli to by někdo použil, spíš je to jako jenom prezentační video, tak už dneska se dělá s těmi manuály, že se vůbec připraví jako self-prezentace, možná ani ne té značky, ale spíš té myšlenky nebo samotné ty prvky, které jsou důležité a jsou nositeli těmi, těch informací, tak se s nimi pracuje jako s nějakým kontentem, se kterým se dá udělat zajímavé video, nebo například plakát vpravo. Což je zase ten absolutní opak, kdy je to extrémně zjednodušené, těch informací je málo, jsou udělané formou plakátu nebo se potom poskádali do takového čtverce největšího než A4, což má taky svou logiku. Je to velmi atraktivní a velmi praktické a jednoduché. To, co jsem odprezentoval na tom předchozím slajdu, se já jak kdyby komentuju tím, že se tvorba té, té korporátní identity nebo toho manuálu se už rozchází s tou samotnou prezentací. Prezentace je už je samostatný úkol, Uh, už jenom to, že bych to měl sázet v InDesignu je pro mě už samostatný úkol, protože v té samotné tvorbě jde o ty jednotlivé nástroje, o ty prvky, se kterými se má potom uh, pracovat. Tady jsem si připravil, uh, už se začínáme přibližovat těm online manuálům, kdy je tradiční manuál uh, jako vytržená stránka uh, z klasického PDFka, Obsahuje ukázku toho prvku, jeho popis, a potom návody a nějaký grafický a marketingový kontext, který se k němu váže. Což zvládá bez problémů i online manuál, ovšem co je podstatné, on přidává jedno, dvě důležité věci. První je, že ve chvíli, co vidím, zároveň můžu stáhnout a pracovat s tím. To znamená, veškeré informace jsou na jednom místě a týkají si se jedné, jedné věci. A zároveň můžu i vidět záznam aktivity lidí, kteří s tím konkrétním zdrojem pracují. A nebo jsou samotní tvůrci nebo správci tady tohle. To znamená, mi to pomáhá. Pomáhá mi to v tom, že v tu chvíli je pro mě PDF jako zbytečná věc, a já nemusím právě vysazovat celý ten manuál v InDesignu, ale už i pro tu rychlost, kdy například včera se schválí logo a den na to už mi volá manažer firmy, tak nám ho pošlete, když je to sválené a já prostě cítím, že k tomu chybí nějaká technická dokumentace a tak dále, nebo paralelně pracujeme na manuálu a je velmi těžké ty lidi jako vymluvit jim, že by měli ještě počkat týden, 14 dní a tak dále, jestli to připraví. Zatímco v tom online manuálu můžu ten zdroj uložit okamžitě. Já se svou zkušeností z manuály jsem došel k závěru, že pro mě, abych mohl svoji práci prodávat a nabízet, tak se potřebuji naučit efektivně distribuovat know-how, aby se prostě nestratilo, aby ti lidé po mně, co s tím budou přicházet do styku, aby měli dostatek informací. Druhá podstatná věc, edukovat klienty. Ono se to dá několika způsoby, ale ten, který je pro mě nejúžitečnější, je regulérně si s nima sednout a povídat si a za půl hodiny nějaký, nějaké starosti o to, v jakém prostředí oni pracují, jaké jsou interní, interní, hierarchie, jak se rozdělují ty práva a tak dále, tak se do svým spoustu věcí o tom, jak mám vlastně připravit tu práci což mi potom v tom online světě může nahradit nějaký systém, kde já se nemusím už tady tímhle uh, zabývat. A být vidět ve správný čas na správném místě je přesně v situaci, že uh, ve chvíli, když já potřebuji nějakou informaci a vím, že mi to ten klient nedá, protože neví, o co se jedná, je to velmi specifická otázka, tak uh, v online světě se můžu napojit velmi lehce na toho člověka, který je tím uh, a který je potom daleko lépe informovaný. Zatímco přes toho klienta by to zase šlo a trvalo by to celé 14 dní, než bychom se domluvili. Zde jsem zhrnul nástroje distribuce korporátní identity za poslední, můžu říct, století, protože to bude za chvilku 100 let, co Peter Berens přišel s prvním projektem korporátní identity pro AEG. A samozřejmě celé 20. století bylo o papíru ze kterého dneska vzešla nějaká forma v našem světě jako uchovatelé hodnoty a tím, co se dá dneska vytisknout, jak se s tím dá pracovat, tak to je velmi pěkná prezentační forma. Nicméně pro tu pracovní část, pro to, jak nakládat s korporátní identitou, si nemyslím, že je zcela vhodná už dneska. Po papíru, samozřejmě papír nedovoluje už vůbec pracovat s dynamickými prvky, to část, nebo se zdrojovými daty. To částečně samozřejmě nahradí CD, ale přesto je to úplně stejné, jako kdybych to měl doma rozhozené po, po ploše. Podobně funguje e-mail společně s PDF, který sice zabrání tomu, aby se něco dlouze distribuovalo. Je to velmi rychlé, ale to způsobí to, že to je zároveň nekontrolovatelné. Uh, samotné FTEPko už sice kontrolu má, a to přes nějaké uh, rozhraní, kde prostě vstoupím, napíšu heslo. Nicméně, co jsem se aspoň já dočetl, aniž bych to věděl, protože nejsem moc uh, uh, jako IT člověk tak ono to je zašifrované. Vlastně je tam poměrně problém s bezpečností a zároveň FTP -ko uvnitř dovoluje zase vstupu na nějaký disk, tak tam můžu něco umáznout a tak dále. Nevím, jestli to někdo zkontroluje, nekontroluje. Nevím, když jsem spolupracoval na jedné kampani, tak prakticky jsme fungovali jenom přes FTP -ko a můžu říct, že po 14 dnech jsem se tam já osobně ztratil, i když 90% těch dat jsem tam nahrával. Online manuály na zakázku byla věc, se kterou jsem se setkal hlavně u velkých klientů v agenturách. A to je samozřejmě věc, do které člověk vejde jako do uh, samostatného světa. Uh, jsou prostě velké, připravené, dovedu si představit, že neuvěřitelně drahé. Uh, potom, uh, když se samozřejmě v tomhle světě objevil jako biznis, že se dá dělat uh, online, manuály, tak se některé od těch velkých firm, těch složitých softwarových řešeních, tak vznikly samostatné produkty. Většinou vznikají buď v New Yorku nebo v Londýně, v baštách brandingu. A prodávají se vlastně klientům jako nějaké systémy univerzální. To zase potom zjistili další lidé, kteří pracují s úložištěmi a ze správou dat a začali vymýšlet jednoučelové nástroje, které se které osekali celý ten balast kolem těch složitých systémů, udělali to jednoduché, prosté, prakticky někdy se to zdá, když jsem aspoň procházel ty produkty, že to je jenom marketingová nálepka na samotné FTP, které má nějaké uživatelské rozhraní. No a to všechno jsou věci, které nějakým způsobem je oslovily jenom jako úložiště, jako pro, ten, pro tu komunikaci už moc nefungují. A proto potom přišel Open Brand, který tady s tímhle bych chtěl trošku zamávat, protože si myslí, že celý ten obor má navíc. Jenom bezkrátce, když jsem procházel, Uh, ty jednotlivé manuály, tak jsem našel takové dva principy u těch nejdražších. A to je uh, úplně ten, uh, řekněme, nejtajemnější, protože do Unileveru mě nepozvali. Tam chtěli po mně nějaký důvod, proč se tam chci hlásit. A věřím tomu, že to tam bude úplně skvělé. <laughs> Na druhou stranu mám zase zprávy třeba, uh, že v McDonaldu uh, tam zase takový přehled úplně v tom není. Uh, Oproti tomu je druhé řešení a to je Identity online od pražského studia Anfas, které to nabízí jako kdyby součást, jako svůj produkt, nejenom, že navrhují korporátní identitu, ale zároveň jednu z forem je, že na platformě webové stránky a nějakou administrativního rozhraní připraví poměrně pěknou, tady to je pro firmu Penta, webovou stránku, kde můžete jít, stahovat, samozřejmě je to uzavřené, ten přístup. Tak stejně tak uzavřené jsou ty rigidní manuály, tak jak už jsem vyprávil, že to je většinou kdyby stejné řešení jako to předchozí, nejsou teda dělány trošku na zakázku, je tam daleko větší šance upravit nějakou funkcionalitu nebo to zabalit do svých barev a tak dále. Ten support na jednu stranu vypadá, že je s těch firem, ale když my jsme zkoušeli například kontaktovat firmu Edistics, Ed, Ed, tak nám poslali jenom brožurku, nedozvěděli, nedozvěděli jsme se ani o tom, jaká je jejich cenová politika, co vůbec jako dělají, jak s tím nakládají ten samotný přihlašovací systém do toho systému není nějak rychlý, zřejmě se tam asi otevírá nějaká zakázka a ono se to prostě vypracovává nějakým systémem vyjednávání. Jednou čové nástroje, ty už jsou nám blízké, protože se dají prakticky okamžitě použít. Dneska jsou na webu, toto je výběr asi z těch nejfrekventovanějších, se všemi jsme v nějakém kontaktu, asi nejvíce s branding.cz, Kdy jsme se na tomhle tématu potkali letos na jaře. Samozřejmě jsme cítili na začátku, že máme podobný produkt, ale to jsme dost brzo zjistili, že ne, protože v jejich případě to je velmi jednoduchá platforma, kdy prakticky to úložiště těch dat zabaly do nějakých základních tezí. Mají představu o rozvoji té služby, ale zatím nevím. Nevím, jak bude vypadat. <coughs> Jinak zároveň jsem tady se dal dohromady nějakou cenovou politiku. Všechno je to většinou navázané na množství dat. Na měsíc a například nebo počet uživatelů. Open Brand proti tomu pracuje s těmi samotnými daty a všechnymi informacemi, které se kolem těch dat vážou. V poměrně sofistikovaném prostředí, které je prošpikováno informacemi přímo z oboru, protože skoro tři čtvrtě roku jsme dávali dohromady nápovědy, průvodce, docela jsme sledovali workflow a celou tu branži jsme zhrnuli. Všechny vztahy, které jsou v té branži a co se týkají korporátní identity, jsme tady zhrnuli s tím, že do toho ve chvíli, když přijdou lidé, tak nepřijdou do prázdné uh, složky, do prázdného systému, ale jsou uh, naváděni k tomu, uh, jak s těmi, uh, s těmi samotnými položkami vevnitř pracovat. Uh, úplně nejlepší by bylo rovnou si to ukázat a já bych teď v tuto chvíli poprosil Mirka, jestli by nám ukázal, aspoň se trošku změní tón, <laughs> aby nám ukázal, uh, jak samotný Open pracuje. Tak, dobrý večer. Já vám ukážu v rychlosti, jak Open brand vypadá. Lumírová, říkali, že jsme vytvořili něco, něco unikátního pro brandy, to znamená, ne, neděláme, neděláme složky na, na, soubory, děláme specializovaný ekosystém, který obsahuje specializované nástroje. Ty nástroje pracují s těma, s, a, se součástmi brandů, s esety, které, které vy vytváříte. My jsme pro ně připravili speciální kontejnery, které vám pomůžou je předat všem ostatním. Takhle vypadá, takhle vypadá, jeden brand v Open Brandu, tohle to je konkrétně náš vlastní brand, který ukazujeme jako demo. Je to uzavřené prostředí, kam pozvete lidi, kteří pracují na značce. A to jsou lidi z té firmy, která, které, které, brand patří, nebo jsou to lidi z agentury, nebo jsou to freelanceri, prostě všichni, kdo pracují pro tu značku. To open v našem názvu znamená, že všichni lidi mají, všichni tihleti lidi mají volný přístup ke všem datům, které potřebují. To znamená, kdykoliv dělají něco nového, tak vidí, vidí nejenom manuál, vidí všechno, co udělali jejich kolegové pro tu značku. Všechno, co se ta firma kdy, kdy v historii objednala. Na tady titulní stránce vidíte i aktivitu, to znamená, je to manažerský nástroj pro, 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 ty, pro tu firmu, která vidí, co se vlastně s její vlastně značkou děje. My jsme rozdělili každou značku na tři části, protože jak víme, tak brand není jenom, není jenom logo, nejsou to jenom barvy. Je to strategie, brand profile, kde se definuje vůbec, majitel značky definuje, co ta značka má obsahovat filozoficky. Potom jsou to identity standards, což je naše verze dynamického manuálu. Je to něco, co jsme vyrobili speciálně pro, pro ty dynamické komponenty. A potom je to svět značky a to jsou už ty reálné věci, které, které všichni ostatní potom, co je manuál hotový, vyrábějí. Tak, reálně to vypadá takhle. Tohle to je ta strategická část, kterou my pomáháme vyplnit tomu majiteli značky, vydefinovat ji nebo ji pomáháme vydefinovat tomu strategovi, který, který majiteli značky s tímhle tím pomáhá. Tohle je například nějaká personifikace brandů. A jedné ty standards jsou teda uh, naš, uh, náš, vlastně naše verze těch, těch statických, těch statických pdf manuálů s tím, že uh, s tím, že jsme vyrobili speciální komponenty pro práci s logem, s barvami, s typografií, s fotkami. A dáváme tvůrcům, jako jste vy, nástroje k tomu, aby z těchto kamenů vytvořili tu značku. Nezasahujeme do té vlastní kreativy, ale jenom, jenom vlastně popisujeme tu best practice, to, jak vy máte předat logo, jak máte předat barvu, jak máte předat nějaká typografická pravidla. Takhle vypadá složka pro nějaké naše logo a nějaké technické varianty, které jsou teda popsané ještě přímo pro, pro toho, pro toho koncového uživatele. Má nějakou ochranou zónu, která říká, jak to logo se vlastně má použít a pak má nějaké technické parametry, které vám ukazují, které, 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 my vám řekneme, že je, dobré, že je dobré připojit k těm samotným souborům zdrojovým. Ty najdete, ty najdete přiložené pro každou tu verzi takhle takhle hned pod, tím, hned pod tím obrázkem, takže ten člověk prostě, který přijde pro to logo, tak se automaticky vybere vizuálně to, co se mu to, co se mu hodí najde ty vodné soubory. Barvy vypadají například takhle, takže zase je to prostě úplně specifická specifická komponenta, nebavíme se tady o nějakých textových informacích někde uložených na FTPku nebo, nebo prostě napsaných v nějakém dokumentu, je to, je, to, je to něco, co vám pomáhá přímo předat tu informaci tak, tak jednoduše, jak to jenom jde, protože jsme to prostě tak navrhli pro tenhle, ten, ten, pro tenhle ten typ obsahu. A ta třetí část brandů jsou ty reálné marketingové aplikace, jsou to ty, ty reálné touchpointy. Uh, tady se ukládá všechno, co ta značka vyrobí. A to jsou printy, digitální reklamy, informace o eventech, fotky z těch eventů, všechny, veškerý merchandising, obaly produktů, webové stránky a podobně. Tady se můžeme podívat, jak vypadá zase konkrétní nějaká jedna věc. Tohle to je nějaký, nějaký náš QR odznáček, který má Název popis, který, který ten, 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 kdo si to zadal, tak vyplně, k čemu to vlastně potřebuje, kde to použil, co mu to, co mu to přineslo. Má to nějaké technologické parametry, které říkají, jak to má být vyrobeno nebo jak to bylo vyrobeno, kdo to vyrobil. Pak to má teda nějaké náhledy, které připravil designér. A potom máme zdrojové soubory, které, které potřebujeme pro to, aby jsme to vyrobili. Tohle to posíláme, posíláme do do firmy, která, která tohle to celé připravila. V momentě, kde je to vyrobené, tak zdoku, zdokumentujeme to, jak vlastně ta hotová věc dopadla. Aby když, když ji budeme dělat znova, tak aby jsme věděli, jak vlastně, jak vlastně, to vypadá. Tak a ty s Open Brandem pracujeme teda tak, že my jsme připravili katalog, který momentálně obsahuje přes 600 takovýchhle úplně konkrétních věcí. Nejsou to, není to složka na složka na aplikaci značky, to složka na soubor, ale je to něco, co se jmenuje vizitka pro Salesforce třeba. Takže vy si takovýmhle způsobem přidáte do brandu takovouhle věc, která už o sobě ví, že je vizitka pro Salesforce a ptá se vás, abyste ptá se toho, kdo si to zadává, jak je ta vizitka používaná, kdo ji používá, v jakých situacích, a podobně. Snažíme se jenom poradit k tomu, aby, aby ten člověk nezapomněl něco popsat. Samozřejmě má absolutní svobodu, může cokoliv z toho přepsat, jsou to jenom nějaké naše, nějaké naše doporučení. Potom vizitka má nějaké technické specifika, kolik toho má mít vyrobeno, jaký ty papíru má být použit, jaké rozměry, jsou to 2D rozměry už v nějakých, v nějakých, nepik, v nějakých, prostě jednotkách. Potom si poznamenáte, kdo to vyrobil, kolik barev bylo použito a podobně. Nahráte náhled, tomu designérovi zase radíme, jak má takovou vizitku odprezentovat. Tady prostě říkáme, ukaž přední zadní, zadní, stranu, pokud tam jsou nějaké výřezy, tak ukaž i ty, nezapomeň na to. Potom chceme nahrát zdrojové soubory, které budou potřeba pro tu výrobu takovéhle věci a doporučujeme, jaké soubory jsou vhodné k tomu, jaké, jaké typy bude vhodné použít k tomu, aby ta informace byla nějak pregnantně předaná dál. v momentě, kde je to vyrobené, tak, tak se nahrajou fotky toho, toho, jak, ta, jak ta výsledná věc vypadala. Takhle to funguje napříč celým open brandem, jenom ty složky jsou jiné, ty metriky jsou jiné, položky jsou jiné, nápovědy jsou jiné, je to vždycky specifické tomu kontentu. Díky tomu, že Máme ty věci takhle popsané, tak dokážeme sledovat, jak jsou formálně kompletní. A tomu majiteli značky ukazujeme, jakou práci on, jak, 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 jak formálně úplnou práci dostal, dostal odevzdanou těch kreativců a vám samotným říkáme, co ještě můžete přidat, abyste prostě tu práci odevzdali v nějakém komplexním balíku. A v momentě, kdy je to je to naplněné, tak se samozřejmě ty věci dají použít znova, pokud byste chtěli upravit design trička, prostě, které bylo použito příští rok, tak ho máte v Open Brandu, zdroje máte v Open Brandu, všechny metriky a informace o tom, jak ta věc byla vyrobená před tím rokem. A pokud ta věc je naplněná formálně z, několik, z 80 nebo 90%, tak můžeme přímo odeslat Takovouhle složku do produkce s tím, že my vám garantujeme, že ta věc je formálně vyrobitelná, protože vy jste splnili nějaké nějaký předpoklady formální k tomu, aby ty data, které posíláte, byly, byly komplexní. Tak, to je Open Brand, ten filozoficky stojí nějak uprostřed celého toho pracovního procesu. Pomáhá manažerům zkontrolovat to, že práce, kterou zadali, byla, byla odevzdaná, pomáhá grafikům, kreativcům tu práci vlastně vytvořit, odprezentovat a s velice malým nasazením vyrobit vlastně hodně komplexní věc, protože my vám pomůžeme před nějakou, nějakou před dokumentací tomu klientovi odevzdat daleko víc, než je jenom ten design. Tak. A Lumír mluvil, to je asi technicky k Open Brandu, tohle můžete tohle můžete zkoušet na internetu okamžitě sami. Je to služba, která běží, uh, najdete ji na openbrand.com. Uh, Lumír popisoval srovnatelně komplexní služby, které jsou vlastně dodávány jako, jako zakázková, zakázková aplikace, kterou si můžete objednat, pak, pak se prostě domluvíte s nějakým, s nějakým architektem, ten vám to nakalkuluje, pak vám to někde zapnou a ještě předtím to dva měsíce upravují. Totledo okamžitě běží na internetu, na klik založíte brand. Cenová politika je postavená tak, aby kopírovala marketingovou aktivitu toho majitele značky. To znamená, vy můžete začít s verzí zadarmo můžete poskládat ten, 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 váš dynamický, dynamický brand manual z těch komponent, které jsem ukazoval, barvy, loga a podobně. A v momentě, kdy ta značka začne růst, začne vyrábět ty marketingové, ty marketingové aktivity, kdy začne generovat touchpointy, tak začne platit s počtem tady těchto těch věcí. To znamená, potom kopíruje cena, cena tady tenhle ten marketingový budget, který ta, který ta firma má. A vám jako, jako kreativcům Lumír mluvil o několika zajímavých trendech a Uh, jeden z nich je to, že uh, firmy, uh, že firmy uh, přestávají najímat agentury na komplexní zprávu značky. Na všechny zakázky nemají jednu agenturu, ale mají prostě sadu dodavatelů, ten trh se drobí a uh, samozřejmě daleko, daleko víc konkurence. Vám dává takovýhle, takovýhle nástroj tu možnost dodat jednomu klientovi i s tím i s jednoduchou zakázkou, která obsahuje třeba manuál, takovýhle systém, který by se mohla dřív, ještě před pár lety, dovolit jenom agentura, která by to prostě nacenila na 5 milionů a vyráběla by to dva měsíce. Tak vy můžete tohleto odevzdat v takovémhle prostředí, dodat tomu klientovi takhle, takhle komplexní práci a vlastně stát se jeho partnerem ve správě té značky v nějakém dlouhodobějším kontraktu. to je, to je naše, naše, vize, to je to, co vlastně nabízíme, nenabízíme jenom nástroj, na to jak odevzdat někam barvy, loga, fotky, instrukce, ale nabízíme vám vlastně partnerství v podobě takovéhohle nástroje, který vy dostanete velice jednoduše a přiblížíte se klientovi a nabídnete mu vlastně něco komplexnějšího, než, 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 než je ta vlastní kreativa. Je to prostě daleko užší vztah. Tak, a to je asi tak všechno, co já jsem. Já moc děkuju. <laughs> Jsi měl pocit, že je samotné o tom přesvědčíš. Ne. Mě na tady tomhle nejvíce fascinuje právě to, že ty věci, se kterými jsem se setkával celá léta, jsou prostě přímo ušité na míru. Když prostě řeším barvy, tak je to o barvách, když řeším logo, tak je to o logu, když řeším vizitku, tak o vizitkách. Jinak, co je podstatné, jenom uvedu jeden příklad s tím, jak tam máme ty jednotky v inčích. Většinu těch věcí, kterou jsme vám dneska ukazovali v tom Open Brandu, jsme dělali, jsme produkovali v San Francisku, kde jsme, kde moji kolegové byli na Ranchi v září. A bylo na tom zajímavé si vyzkoušet to, jak má tady tohle prostředí jednu obrovskou výhodu. Všichni jsou zodpovědní za stejnou věc. Já tím, že jsem podepsaný pod tou jednou, nebo v té jedné složce jako grafik, tak jsem zodpovědný za grafickou stránku věci. Produkci a tak dále máme interně na to naší kolegyně. Tato vyřizovala, já se tím vůbec nezabývám. Ona měla na starost doplnit, kdo je ten dodavatel, v kolikatí kusech. A Mirek, protože ten nápad jsme dávali dohromady spolu, tak napsal vlastně účel toho, té samotné placky, k čemu jsme ji používali a jak funguje. Protože zároveň tím, jak jsou komplikovanější ty nápady a jak vlastně vymýšlíme neustále nové a nová řešení, které se propojí a různě se do toho zapojí další média audiovizuální, tak je už docela těžké opravdu to všechno uhlídat najednou to z mého pohledu už ani nejde. A někdo, kdo by řekl, já mám celý, celou značku v hlavě a prostě teď vím všechno na spaměť, tak je to poměrně superman, bych řekl. Já bych na tomhle místě chtěl říct a zopakovat, co už zmínil Mirek. Mě to opravdu Přivádí k úvaze o tom, že to je zcela nový typ vztahu s klientem. Já mám tady konkrétní příběh o tom, kdy už dneska některým svým klientům říkám, že vám to pošlu v open brandu. Samozřejmě tím, že moc ještě neznají tu službu a neznají její výhody, tak netuší, ale na mě je to rozhodnutí o tom, jakým kanálem to budu prezentovat. Já si na tom odnáším jednu věc tím, že to přes Open Brand odešlu, tak nejenom to, že jsem tam podepsaný, ale taky se tím stojím. Je to tam prostě dáno. Ale zároveň mě to třeba už ušetřilo čas, že když jsem potřeboval logo odeslat, tak aniž bych měl k němu uděláno v manuálu poznámky a tak dále, tak tady už spousta věcí bylo předepsáno. Já vím, že to zpětně potom doplním a, a dopíšu to, a co tam chybí, tak ještě dodělám. Ale ten nejrychlejší, jak, jak, jakým jakýmsi způsobem přivést toho klienta k pozornosti, jako wow, tohle není nějaké PDF, nějaký obrázek, tohle by nějaký systém. On se totiž na to podle mě dívá jako na, na systém, na, na screen, na něco úplně jiným způsobem, než to vidím já. Pro mě to může být nějaký způsobem další práce, někde něco mám nahrávat a tak dále. Na druhou stranu já věřím tomu, že ten klient sám má předtím respekt, protože nějaký systém, který se chová velmi sofistikovaně a tak ho může přimět k tomu, aby se nad tím zamyslel a nenakládal s tím tak benevolentně jako doposud. To je pro mě úplně největší poznatek. Další, když chodíme například na prezentace do velkých firm, tak mě úplně překvapilo, s jakým obrovským nadšením to přijal ten nižší management oproti třeba těm marketingovým ředitelům. Já jsem. Taky někdy nečekal, že mi klient se bude stěžovat o tom, že vlastně interně oni musí marketing oddělení řešit neuvěřitelné množství věcí, protože oni taky nemají úplně nejlehčí pozici ve firmě. A všichni, kdo chtějí logo nebo nějakou věc, tak jim volají a tak dále, a jim to zabírá neuvěřitelné množství času, které můžou věnovat třeba zrovna budování značky, protože jsou oni sami takovou zásobánou jako těch log. A tady tohle se dá vyřešit tím, ten člověk je jednou do toho pozvaný, do toho systému. A pokud se ta firma, ta značka chová otevřeně, to znamená svým zaměstnancům a dodavatelům umožňuje vstup do toho systému, tak může do něj vlastně nahlídnout. Samozřejmě je tam jistota v tom, že cokoliv smazat, cokoliv a změnit a tak dále je zaznamenáno. Takže tam funguje i takový zajímavý jako feedback na to, že to si prostě už jen tak nelajsnu, abych začal s tím něco dělat osobně, protože je tam všechno sledováno. Ale zároveň mi to dovoluje se prostě podívat po ostatních, inspirovat se a tak dále. Protože když dostanu třeba novou zakázku, tak já samozřejmě do toho vložím ten jako talent a tu největší snahu o tom jako naplnit je. Nicméně velmi nerad bych se dostal do situace, že odprezentuju něco, co už přinesl třeba před třemi týdny někdo jiný, nebo před dvěma lety. Případně budu úplně mimo zadání, ať už to bude. Prostě použiju sice stejné barvy, použiju logo, všechno podle pravidel, ale třeba se tam už něco stalo a posunulo se to a já to nemůžu sledovat. Já se v tomhle tom prostě tím daleko více informovaný. A tím, že já tam dodám vlastní informace, tak pomáhám hlavně vlastně i dalším v tom, aby, aby si uvědomili, jak s tím mají nakládat. A já v tuto chvíli bych vám velmi rád poděkoval za vaši pozornost. Děkuji taky Mirkovi, že pěkně odprezentoval aplikaci a samozřejmě jsme připraveni na otázky, případně na přímý kontakt. <laughs> Můžete napsat. Tak já jednu otázku mám, ale než položím otázku, já chtěl bych vás všechny pozvat, až skončíme s otázkami, tak ve vedlejší místnosti je k dispozici vánoční pohoštění a sklenička vína, všichni jste zváni na malý vánoční večírek pořádaný Unii grafického designu. Lumíre, já bych se chtěl zeptat na dvě věci. Jedna mě, jedna mě v souvislosti s manuálem a tou zpětnou vazbou. Já jsem v tomhle možná trošku konzervativní a když chci s klientem probrat můj návrh třeba tiskovin pro jeho novou značku, tak pro mě je výhodný, že mu pošlu PDF, který on může vokomentovat, pokreslit a tím, že ten manuál vzniká v PDF, tak mě to umožňuje posílat mu třeba jednotlivé stránky, kterými on okomentuje. Jak vlastně tohle se řeší v Open Brandu? Já bych s dovolením tady si uzmul slovo. Tohle to je taková, taková technická věc. My to, tohle samozřejmě se v Open Brandu dá udělat, ale my, my, my vlastně jsme cílili až na to uložení organizaci těch, těch hotových věcí, těch hotových schválených, uh, schválených uh, touchpointů. Na internetu existuje celá sada služeb, které přesně tohle to dělají. Jsou to věci, které prostě se zapojují v tom, do toho procesu toho připomínkování a schvalování. A teď ti přesně umožní to, že nahraješ kus prezentace nebo logo, nebo i video, a do toho lidi čmárají a komentují si ty věci a prochází to nějakým schvalovacím procesem. A my jsme teď vymysleli to, že s těma službami budeme partnerovat, už jsme, už jsme s některými v kontaktu a dost pravděpodobně zapojíme do open brandu. To znamená, na tohle to existují speciální věci a nám dává extrémní smysl v momentě, kdy prostě takhle specifický a, a složitý nástroj použiješ a ten ti prostě splní tuhletu, tuhletu, potřebu, tak potom odportovat jednoduše pro tebe prostě jedním klikem tu věc do tvýho brandu, v open brandu, tam ji zakonzervovat, popsat, zdokumentovat a pak sdílet s ostatníma. Já bych jenom možná přes to doplnil jednu drobnost, která ta ještě nezazněla, co je podstatné, že vlastně na pozadí to znamená u nás ve firmě neustále pracujeme na tom zlepšování vlastně opravdu, no to znamená všechny věci, které jak kdyby přicházejí od jako inspirace, tak se postupně dají implementovat. Ten systém není zakonzervovaný, že by nikdo na tom nepracoval, neustále ho rozšiřujeme, jak už u počet těch položek nebo jejich vybavenost, nebo třeba o některé funkce, které se můžou v budoucnu tam objevit. Děkuji. Máte někdo další dotaz? Ať já si půjčím mikrofon, nebo mluv na máme mikrofon. S součástí vizuální identity je velmi důležitá věc a to jsou písma. Jak jste se poprali s, vlastně jakoby s legálností? Může tam klient umistěvat písma? Kontrolujete nějak licenci? Je to jenom na něm? Nebo se jako účastníte toho v uvozovkách zločinu, že on si tam dá to písmo nelegálně? Jak, jak jste tohle pořešili? Na to jsem si já osmi dal poměrně velký pozor. My to máme řešeno samozřejmě nějakou licenční politikou. Ve chvíli, když se dostanete do složky, můžeme to dokonce i ukázat, když se dostanete do složky písma, tak na vás vyskočí okno s tím, že si vyberete, jakou roli to písmo má, jaké vy máte k němu práva. A podle toho my vám uspůsobíme vlastně tu paletu. Tady tohle je písmo, kdy samozřejmě je to areál, ale my nemáme ani k tomu areálu třeba licenční práva, tak proto tady je ta šance, že je tam vždycky na odkaz přímo na dodavatele těch licencí. Tady tohle je to okno. Takže já si můžu vybrat z toho, jestli jsem vlastníkem licence, jestli nemám dovolení šířit licenci, nebo jsem majitelem dokonce toho písma, třeba je chráněna ta licence. Jsou to tři způsoby, které jsme nějakým způsobem vycizelovali z té praxe, která se kolem písma točí. To samé, co je s písmem, je i u fotografií opět vycházíme z praxe, že nejenom že by ji zneužil prostě klient, ale třeba u větší firmy, pokud klient by měl obsáhlou databanku a má to omezené na nějakými právy, tak jeho zaměstnanci jsou v tu chvíli jako hlídání tím, aby prostě nezneužívali ty fotografie, ale přesto, aby věděli, jak je chtějí a mají se třeba obrátit na brand manažera, řekněme, což je úplně jedna z nejčastějších způsobů, jak, s těmi licencemi nakládat. Tady tohle opravdu si hlídáme a mělo by to způsobit nejenom ochranu před tím, protože to písmo tam není ke stažení, ale je přímým jedním klikem ke koupení. Pardon. Takže ten člověk, který tam nahrává to písmo a prostě ví, kde je ten zdroj, tak může přímo tam nahrát odkaz na firmu, kde se dá koupit licence. Otázku. Celý ten, celý ten princip, já jsem předpokládal, že takhle to máte vyřešení, nebo jsem to věděl, ale celý ten princip je založený na tom, že vy automaticky přistupujete k těm datům, který tam já jako grafik budu dávat, jakože klient má právo na ty třeba, řekněme, indesignovský dokumenty. Jo? Což já osobně vnímám jako meziprodukt, který si u mě ten klient neobjednal a e, vlastně tady mu je jakoby dávám, přehrávám, přehrávám dopředu. E, mně se to jakoby v některých věcech nemusí líbit, jo? u vizitky o tom nepochybu. ale když děláte e, nějakou složitější věc, tak vlastně ten zdrojový dokument, třeba indesignovský, může být už zdrojem vašeho know-how, který já nechci dávat dál, třeba už jenom způsob práce s odstavcovými stylama, nebo s grepem, nebo prostě jako něco, nějaký jako složitější nastavený dokument. Tady ho dávám dál, jak, jak mě jakoby, jako spolutvůrce té identity přesvědčíš o tom, abych to tomu klientovi dal. Já mám úplně jednu základní motivaci, měl jsem úplně stejný, stejnou starost, ale kolegové mi přesvědčili o tom, že samotný svět přípravy webových aplikací a tak dále, stojí na tom, že se zdrojové soubory prostě dávají. Je to součást té zakázky, kterou ten člověk uzavře s tím klientem. Samozřejmě. Součást zakázky není předávání toho know-how. Know no, je... tím, tím, že předám ten dokument mm -hmm. a někdo se podívá, jakým způsobem mám postavený ty styly, tak už někdo, kdo s tím dál bude pracovat, má moje know-how to je to, co jsem mi jako by Tak na to, je, na to je úplně jednoduchá odpověď, nedávej to tomu klientovi. Open Brand udělá to, že ukáže, že ty data nejsou kompletní, že prostě nějaký typ souboru, který my jsme v nějakém kroku odhalili, že je prostě potřeba k tomu, aby se pak dál něco dělo s tou věcí, tak tam prostě není přítomný. A my ukážeme, že tam něco chybí, že ten typ souboru prostě si neodevzdal a klient ví, že nemá něco, že nemá něco komplexního, ale je, je na to upozorněný open brandem. Takže je to celý, je to celý transparentní, je to, je to prostě postavený čistě. To je přesně ta druhá, uh, druhá věc, jak se dá k tomu přistoupit. Protože my nevstupujeme přímo do toho vztahu, který vy, sám, uh, vy sami máte s klientem nastavený. Já můžu mít nějaké individuální domluvy, že třeba prostě některé věci tam neuložíme, nejenom z důvodu třeba ochrany mé práce, ale třeba ze strategických důvodů a tak dále, protože třeba ten brand je otevřený a my řešíme něco soukromého a tak dále. Já mám další dotaz. My jsme to trochu probírali onehdá v Karlíně. A trošku jsem to pozapomněl a není mi to, úplně, nebo není mi to možná úplně jasný. Mám, řekněme, klienta, který pro mě externě dělá web, mám dodavatele, který pro mě externě navrhuje web, a já mu chci dát částečný přístup do toho manuálu. Chci mu třeba poskytnout jenom logo a barvy, nic víc. Jak tohle to funguje? Můžu mu dát nějaký jako limitovaný přístup do systému já jako tvůrce toho manuálu? Můžeme to rovnou ukázat. Je to velmi prosté. Ve chvíli, když jsem rozhodnutý, že mu chci přesně jenom jedno logo, tak je to poslat, protože je to člověk, kterého vůbec neznám, někdo to potřebuje, na pobočce v Ostravě, tak pošlu tady ten jeden mail tomu člověkovi a on je vybaven tím logem, jak vypadá, s informacemi, které k tomu dostane. To znamená, nemusím už přibalovat k tomu tvorbu ochranné zóny, minimální velikosti a tak dále. To, co bych musel dělat s pdf tady dostane všechno na jednom místě a mu se to zobrazí jenom jako tady tato jedna stránka bez přístupu do toho zbývajícího systému. Toto se dá dělat i na úrovni vyšší, to znamená s těmi složkami. Ve chvíli, když si někomu poslat jenom kompletní manuál, to znamená v tomhle případě identity standards, tak si můžu poprosit kliknou, tak je ten princip úplně stejný. Ten člověk je vybavený veškerými informacemi, co jsou v Identity Standards a nevidí zbývající části toho systému. Jo, díky Já jsem, buď jste mi to vysvětlili špatně, nebo jsem to špatně pochopil, ale měl jsem pocit, že to mnohem složitější. Máte někdo další dotaz? To zeptat, jak to funguje, vlastně, když to chci nabídnout klientovi, tak jim řeknu, tady je Open Brand, tady vy si zaplaťte licenci, platíte, vyberte si, co potřebujete, platíte to vy a my vám tam budeme jako grafici nahrávat věci a budeme si za to účtovat to a to, že se my o to staráme, dáme jim a domluvíme se na takovýhle spolupráci. Nebo je to tak, že my jim to zařídíme, domluvíme, budeme to platit my vám a starat se klientovi o to celý, nebo jak vlastně máte tenhle ten způsob, jak, to, jak si představujete, že je to ideální nastavení? Vycházíme z jedné základní premisy. Značka patří klientovi, to znamená, on by se měl primárně o ní starat. Tohle je věc, která by měla posloužit hlavně klientovi, to znamená, on by měl být ten, který to platí. Na druhou stranu třeba agentura, která v tom uvidí nějaký biznesový potenciál nebo způsob, jak komunikovat s tím klientem tím, že si uchovává on ten přístup, ona ta, ten přístup, tak může použít Open Brand na vlastní náklady pro zprávu vlastně dát pro klienta. Ale my osobně sdílíme ten názor toho, že tohle je nástroj, který by měl být placený především z marketingového rozpočtu klienta a je to i tak postavený. Můžete. Jak to děláte, když se ukončí spolupráce s tím klientem, najde si lepší agenturu, tak nasypete ty PDF-ka nebo to je právě výhoda toho, že když ukončíte spolupráci, samozřejmě vždycky závisí od konkrétní situace. Ukončení spolupráce může, být, může mít několik různých způsobů, ale hodně bude záležet na tom, taky jak máte vyřešený ten vztah, tak jak už zmínil kolega, jestli klient prostě už platil, on byl ten, který byl ten pozvaný jako administrátor. Je tam samozřejmě převod administrativní, administračních práv, pokud třeba není na někoho jiného. Ale jinak je to tady velmi vlastně plynulé. To znamená, pokud jeden článek, jeden přístup je odříznutý, řekněme, od toho open brandu, tak vlastně ten zbývající je stále funkční. To platformu dostane. On vlastně s ní nakládá, protože je v tom uh, systému. Vy asi myslíte, když chce skončit s Open Brandem úplně? Nebo no, si agenturu a pokud tady se najde novou agenturu, tak, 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 tak ten Brand samozřejmě patří té firmě pořád a on by si ty data vzal u té agentury, které prostě, která by je někde dohledávala data za posledních pět let třeba. Takhle má v Open Brandu a prostě změní administrátora v tom v to, v tom brandu v tom v tom prostoru uzavřeným a tím se prostě nová agentura začne začne pracovat na tom co na tom co si ten klient už zaplatil jednou takže data patří jemu a ten pustí prostě nový noví, noví lidi do, do té značky Ono vlastně tomu, že funguje i naopak, že si nějaký klient rozváže spolupráci se stávajícím grafikem a třeba se spojí s váma. Vy v tu chvíli se dostanete do té situace toho, že ty informace tam, to znamená ta značka, nějaké informace o těch barvách a tak dále, tak jsou vám k dispozici vlastně ve chvíli, když vás pozve nový klient do toho systému, do open Mě to přivedlo na otázku, je možnost stáhnout si víc dat na jednou do počítače offline, protože přeci jen grafici občas cestují někam s notebookem, nejsou vždycky na internetu, nebo se prostě chcete seznámit s tou značkou, nechcete stahovat jeden zip po druhém nebo jeden, jedno AIčko po druhém, abyste si prohlídli, jak, ta, jak, ten brand vlastně vypadá, jaká je ta struktura. Jestli mám nějakou možnost dát prostě download all, třeba všechny identity standards na jednou a prostě v klidu si projít offline na vizitky a barvy a dopisní papíry a loga. Já na to poprosím, Mirka. <laughs> A to nejde. A nejde to, nejde to z jednoho prostě důvodu, protože ta platforma je prostě postavená tak, aby stála uprostřed toho vztahu. V momentě, kdy ty by se stáhl ty data, ty data, k sobě, začal si je organizovat sám, tak to tom uděláš přesně to, co míru ukazoval. Prostě uděláš si v tom nějakou svoji konvenci, která se nepotká už s někým jiným. Tvoje verze těch věcí, co budeš mít v počítači, tak zastarají. A... No, zkus prohlížet dokumenty v Google dokumentech. Prostě to, ten trend je takový, že připojený jsi všude pořád a tohle funguje stejně. Google spreadsheets a podobně. Ono to samozřejmě je postavené na tom výhledu do budoucna. Tak jako každý manuál je vždycky výhled do budoucna. A přejmečím, tak jak jsem si dovolil představit, že ještě před pěti, deseti lety, před sedmi lety můžu doma pracovat, aniž by byl připojený online. Dneska už si to nedokážu představit. Takže ten výhled na to, že k těm datům se prostě dostanu online, jo, my na to víceméně trošku sázíme, že ten online svět se stane přirozenou paralelou s tím reálným světem a prakticky bude možná i tímhle rozdělený čas volný a čas pracovní. A samozřejmě, co se týče některých zdrojových dokumentů, konkrétních věcí, tak to bych se asi taky stáhl, ale celý systém zase stáhnout. Něco jiného je otázka backupu, že třeba jsme v jednání s některými klienty, kteří se na to ptali, <tým> jestli ať už z jakýchkoliv důvodů můžou mít prostě tady tohle zabekapované a my tady tohle budeme poskytovat v nějakým kvartálním, prostě termí, v nějakých kvartál, kvartálních termínech, A je to jenom z čistě bezpečnosti. Není to z čistě, protože tohle je online pracovní nástroj, jak už zmínil Mirek, stejně tak funguje i ten Google Applications, tak tohle je na stejném jak kdyby, úrovni myšlení. To znamená, pokud nejsem online, nemám browser, tak tady s tímhle prakticky na, můžu pracovat jenom v omezené podobě. Díky. Ještě taková, mě napadlo spousta věcí, ale jedna věc, taková z praxe, že když se stane, že mi tam někdo něco smaže, tak je tam nějaký backup, řekněme, jako lehkej backup, jakože se dá říct, že mi zavolá klient, řekne, já jsem si tohle smazal, můžete mi to vrátit o kousek, nebo je to opravdu čas? My teď, my teď reálně nic nemažeme. Je teda ještě Lumír neřekl, že je to v cloudu celý a je to zabekapovaný, takže není potřeba to exportovat, aby se to člověk zabekapoval. Prostě je to, je to, je, to, v bezpečí, backupuje se to prostě pořád. A to, o čem mluvíte, určitě dává smysl, my o něčem takovým přemýšlíme. Teď vlastně nic nemažeme a i při těch editacích verzujeme na pozadí ve veškerý ten obsah. A určitě časem přibude něco jako Time Machine prostě v Macu, kdy si můžete odrolovat věci zpátky, ale spustili jsme to před třeba měsíci, takže to bude chvilku trvat, než se tam dostaneme. To mě zajímá mě, jako když tam, když někdo použije to logo, prostě bude dělat to trička, udělá to tě blbě že tam toto to blbý tričko jako dostane a ten by další tričko, co se podívá na ten příklad to blbýho trička a udělá jako znova jak se zabrání komunistům, aby, aby se tam nezačaly šířit ty, ty špatné použití. Skvělý ten nápad. <laughs> Ve se podstatě žádný systém nemůže zamezit tomu, že někdo udělá někde nějakou botu, ale ten systém na to může upozornit někoho druhého, který má třeba na tom daleko větší zájem a třeba opravit něčí jak kdyby, chybu z předchozí. Jednak se dostane do podpisu, to znamená nějakým způsobem je zaznamenán, že prostě opravil něčí práci jako lepší, protože celý ten systém nestupuje do, do, toho kreativního procesu. To znamená, my hodnotíme jenom formální stránku věci, nikoli v tu obsahovou. A to, co jste zmínil, tak se týká toho, že někdo si toho všimne, někdo na to upozorní. A a je to prostě vidět. Ve chvíli, kdyby to bylo jenom v nějakém okrajovém vztahu, grafik, klient a, a, a tak dále, tak to většinou nikdo neví. A tam přesně vznikají tyhle ty věci, jestli člověk potom dozví uh, něco. Co ani netušil, někdy mu to neprošlo, neměl to na stole. Sám jsem se s tím setkal několikrát. To jsou takové ty vedlejší, ono to právě způsobila ta demokratizace médií a, a ten internet, že vlastně ten přístup a já si najdu nějakou zkratku a takhle to uděláme, je to jenom mezi náma. Potom je ještě tady ten systém, třeba ta dokumentace. To znamená, ve chvíli, už když je to špatně, tak se to tam prostě nafotí, všechno je to vidět. To znamená, ta otevřenost je dána tím, že veškeré informace, které se týkají konkrétní věci, by tam měly být i s tím, že to je špatné, ale někdo řekne potom, že to je špatné. Někdo prostě musí ukázat tím prstem a hlavně tam jsou ti lidé podepsaní pod tím, že ty jsi to udělal špatně to je přesně ten rozdíl v aby by to mohlo i potom fungovat jako referenční záležitost. Prostě ten se o to stará víc, ten se o to stará méně, ten s takovou mírou zaangažovanosti a ten méně. Jde do toho. Jak, jakou máte představu o tom, že my jako grafici my jsme měli přesvědčit toho klienta, aby to začal používat, jo? když když je tím centrem, tím jádrem ten klient. A já bych chtěl třeba, aby některý moji klienti to používali, ale vlastně jakoby uh, ta logika je zcela jasně postavená tak, že on je to jádro a já jsem tam jenom ten jeden z těch dodavatelů. Uh, tudíž mně přijde jako u vašeho systému naprosto logický, že za něj platí klient. Jo, ne nepřemýšlím vůbec o tom, že bych si to vzal pod sebe, platil to já vám a tomu klientovi to přefakturovával. Jak mám komunikovat s tím klientem, aby ho přesvědčil k tomu, aby to použil? Jo, jaký, jaký máte argumenty pro nás? Jako, pomožte mi. Tak reálně je to je to přesně tak, jak říkáš, je to prostě postavený pro klienta ten klient s tím dostává tu péči o tu značku. A my veškerou, veškerou, vlastně veškerý marketing máme postavený na tom, že to, že Open Brand pracuje pro tu značku. Tomu klientovi to dává kontrolu nad tím, co se v té jeho značce děje. To znamená i to, co ty jako ten dodavatel děláš, to, co dělají ostatní dodavatelé, to, co dělají jako jeho zaměstnanci. To znamená, je to, je to kontrola, kterou třeba neměl v agentuře ve které se spousta věcí schová, ze které nemůže jen tak odejít a prostě nemá všechny věci pod kontrolou. To znamená, tady tohle je nástroj, který mu dodává tu svobodu a zároveň vidí, co se děje, vidí, za co platí. Vám to pomáhá na druhé straně úplně stejně tu práci udělat rychlejc a odargumentovat ji líp, protože je prostě líp vidět v tom kontextu těch ostatních věcí. Je vidět, jak je ta práce složitá. Klient vidí, co všechno bylo udělané a vidí, za co platí. Já v tom... Já v tomto totiž cítím úplně stejnou situaci, jako před, skutečně před těmi, v těch 90. letech. Vůbec přesvědčit klienta o tom, proč si má kupovat nejenom logo, licenci k logu, ale ještě grafický manuál. Dneska už málo kdo o to pochybuje. Prostě nějaký logo, manuál prostě k tomu sedí. A to je úplně stejná situace. My, když obcházíme ty klienty, tak velmi dobře na to reagují. Já si dokonce myslím, že ze všech tří skupin, kde bych to rozdělil, agentury, grafici a, a klienti, tak oni jsou ti, kterým to v uvozovkách nejvíce pomáhá. Oni totiž reálně ty věci nevyrábějí, nevymýšlejí, nechtějí to dělat, proto si vás najímají. Ale chtějí to kontrolovat a hlavně chtějí mít v tom pořádek Protože základní věc, kterou tady tohle dělá, je, že to je standardní pořádek pro všechny lidi, kteří do toho vstoupí. Já, když budu klient a budu mít nového zaměstnance, tak ho prostě do tohohle systému pošlu a nemusím ho prostě učit přes nějaký manuál a tak dále. Já, když budu grafik, tak já mám stejný standardní systém, co se naučím tady na jedné značce, tak můžu aplikovat na všech dalších značkách, ať už jsem já sám inicioval tu koupy, anebo jsem byl do ní pozvaný. To je na tom ten největší benefit v tom, já mi to nikdy dříve ani moc nenapadlo, ale ta poptávka potom mít ty data vidět je a mít je v pořádku. Ne, že mi někdo ujišťuje o tom, že to je v pořádku, protože to ve finále mě to nic nestojí ujistit klienta, jo, u mě je všechno. Ale docela mi štve, proč se mi po třech měsících ozývá klient s tím, že chce něco, co se mu odevzdal. Takže já mám poměrně dost velkou, jak kdyby, chuť. I když je to, ono to vypadá, že to je těžší někoho přesvědčit, ale je to moje vlastní motivace k tomu, že já ve chvíli, když to tady uložím, tak já už vím, je to tam v pořádku, kdo, a nemusím zpětně posílat nějaká data, která jsem mu ženou poslal. Zrovna u uloga, nebo když člověk zavádí korporátní identitu, se to děje, to děje velmi, velmi často. Samozřejmě, ta situace, kdy člověk na začátku tu korporátní identitu přes tenhle systém vlastně distribuje, tak do toho vstupuje zdarma, to znamená, celý ten korporátní styl v tom je, aniž by cokoliv zaplatil. Je to prostě distribuční kanál. Já bych tomu možná ještě doplnil, že velcí klienti tohle to dělají, anebo to hledají, nebo prostě mají nějaké technické prostředky v týpka, nebo, nebo něco si nechají naprogramovat, zaplatí za to spoustu peněz. Pro tyhle ty, tenhle ten typ klientů je, je, vlastně ukázka jenom toho, co ta, co ta platforma dělá, celkem, celkem dostatečný. V kombinaci s tou cenou oni si prostě dají dohromady, že ty náklady na to pořízení a na to, co jim to, co jim to, co jim to, co jim to přinese, se jim vyplatí. U menších klientů, což je možná to, co, to, co myslíš, tak tam možná je potřeba ukázat, jako, jak takový brand může vypadat a že vůbec brand management je dostupná věc a že to má smysl i pro ně tam jako my sami cítíme, cítíme zatím takové vákum na trhu, prostě SMIčka se nestarají o své brandy nějak organizovaně, i když by mohli, i když prostě je dostupná technologie na to, i když je to vlastně nemusí, nemusí nic moc stát. A tam je potřeba asi vysvětlit, to je, to je, to je asi, asi, asi na vás, jak říct tomu klientovi, co všechno ten jeho brand vlastně obsahuje a jak by se s ním, jak by, jak by, jak by s ním měli žít, jak by se o něj měli starat. A tohle je pak, je pak dostupný nástroj k tomu, že i za tu cenu, kterou oni si můžou dovolit, můžou mít jako vlastně takovouhle věc. Technickou věc. Uh, jakoby zajímá, jestli tam je nějaký jako systém, možný nastavení nějakého systému kontroly. Že jednak jedna věc je, a to předpokládám, že funguje, že v rámci rozdání nějakých jakoby administrativních práv může někdo třeba jenom stahovat, ale nemůže ukládat. Ale ve chvíli, kdy já mám právo něco tam jakoby uložit, nebo někdo, někomu dám právo něco tam jakoby uložit, existuje něco, že on mě musí jakoby požádat o třeba schválení že někdo jakoby, nad tím, to že ten člověk v té firmě si řekne, OK, tenhle, ten, člověk se nám stará jakoby, o ben manuál, je to nějaký, nějakým, způsobem jakoby garant a všechno, co se tam bude ukládat, tak přijde jemu jakoby na vědomí, aby on to schválil. teď tam nic takového není. Budeme štítkovat ty věci nějak rozpracováno, hotovo, schváleno, nebo nějak takhle bude fungovat ta, bude fungovat budoucnu ta, to workflow, úplně jednoduše. Snažíme se to, se to takhle nechat otevřený proto, že buď člověku věříte, má to vyzkoušenýho, pracujete s ním a prostě věříte, že on sám je schopný odevzdat něco do té aplikace a zároveň to neznamená, že se něco, něco vyrobí na vaše náklady. Je to prostě o, o, tom, o, tom, o tom, procesu, který máte nastavený tak jako tak. Někdo to musí schválit před tím, než se vyrobí prostě 200 000 kopií něčeho, takže pokud by někdo objednal na základě neschválených podkladů něco, tak ho vyhodíte a zažalujete ještě takže úplně stejně, úplně stejně to funguje na téhle platformě. Nějaké nějaký označování těch věcí jako rozpracovaných, neschválených nebo naopak bez practices bude fungovat. Je to, je to směr, kterým, kterým se rozvíjíme. V tuhle chvíli se tu zprávu dát snažíme udělat co nejjednodušším způsobem. A je tam ta role maximální otevřenosti, že ve chvíli, když se otevře vůbec ten brand, tak necháváme ty lidi, ať si prostě do toho vstupují, nahrávají a tak dále. Potom je tam samozřejmě ta role, že můžou se do toho jenom neadministrátoři, jenom dívat. A tohle jsou dvě základní, myslím, jenom věci. Zbytek, to udělování práv, je vlastně tou formou těch složek, kdy vlastně tomu člověkovi můžu ukázat buď celou kapitolu nebo konkrétní položky. což je úplně reálné, protože většinou v situacích reagujete na konkrétní požadavek. A je na tobě, jestli se rozhodneš, já mu, já mu pošlu celý manuál, nebo jedno logo, nebo jenom chce vidět barvy, protože tam jde o ten moment toho rozhodování, s kým vlastně mám tu čest na druhém konci drátu. A na tohle my sázíme při celém tom rozhodování, u udělování zpráv. Ne, že někdo na začátku si sedne a teď, no tak tenhle tam bude, tenhle tam bude, tenhle ne. To takhle nefunguje, protože to dělá jenom z matky a zbytečně to vytváří ještě další hierarchizaci. Ten tam je, já tam nejsem, proč. Tady to je zcela jednoduché právě proto záměrně. My jsme dneska taky pozvali a měl jsem přislíbenou účast lidí, kteří vyvíjí konkurenční produkty, ale obávám se, že nikdo nakonec nedorazil. Vánoce se blížej. iBrems, Touch Branding, Anfas. Škoda. Všichni odpověděli, že přijdou a že budou diskutovat a že představí i svoje systémy, tak to mě mrzí, že se nepovedlo. Za to se omlouvám, ale účast byla slíbená. Ma máš někdo další dotá dotaz? Ah, Honza, já jsem věčný dotazovatel. Pardon. jak jste připraveni na rebrandingy? Teď předpokládáte, že tam lidi budou sypat nový svůj brand od začátku, co když tam někdo nasype brand a po půl roce už bude potřebovat rebrandovat. Máte to nějak vyřešení, aby se sám jako by vyznal v tom, co patří do toho starého brandu, co patří do toho nového. třeba Hewlett Packard, teďka to, co s nám tady ukazoval, to, tomu výčku už je vlastně starý, protože mají Nový logo, nevím, jestli už je schválený, ale už je diskutovaný. No, jak jak, jak jakoby pomůžete v tom nějak tomu klientovi, jak se v tom zorientovat. My teda vážíme jedna značka, jeden účet, a nemáme zvláštní účet na rebranding. A nebo budeme s tím takhle pracovat. To jsou také technické věci, které se týkají toho, kam se to bude, kam se to bude dál posunovat. Ono by možná dávalo smysl přesně teď jsme, teď jsme ve stavu, kdy jsme to, spustili jsme to spustili, sbíráme přesně takovýhle typ dotazů. Určitě může dávat smysl někdy v budoucnu prostě z, z, Stejně, jak jsem, jak jsem říkal, že položka je archivní nebo bez praktis nebo, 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 nehotová, eh, pardon, tak, tak stejně tak mít archivní a říct, nezobrazuj mi archivní věci, ty jsou prostě jsou pořád v tom svém účtu, jsou pořád zorganizovaný, můžeme se k nim vrátit, ale dej se vypnout, takže takhle by se to dalo vyčistit úplně jednoduše. A to je něco, co můžeme, co můžeme dělat dál v tom rozvoji. Je to, je to živá věc, prostě takovéhle věci přidáváme přesně na základě, na základě vašich podnětů. No, to může být nová kampaň. Jako co... no, novou kampaň bychom přidali normálně jako novou služku a pokračovali dál, prostě přidali, přidali věci, nechávali je, nechávali je vedle sebe. Nemáme datové limity, takže se to tam vejde vždycky všechno. Tady přesně jenom záleží na tom, jestli je to nová kampaň a v jaké je fázi. Jestli je ve fázi, že prostě ji nechci, aby někdo viděl, tak ji prostě nemám v open brandu, protože tři tisíce zaměstnanců nebo 200 dodavatelů nemusí vědět, na čem dělám na Vánoce. A to je jaká, jakási míra zodpovědnosti ve chvíli, když něco tam prostě ukládám. Pokud dostanu od někoho z Open Brandu pozvánku, chci tady doplnit logo, nebo chci tady nahrát tenhle inzerát, tak je jasné, že to nahrávám do, toho, do té příslušné složky. Jinak to asi tak všechno. Já myslím, že budete-li mít další dotazy, tak se můžete zeptat pánů individuálně. A Tímto vám děkuju a zvu vás všechny na skleničku a na drobný pohoštění v místnosti tamhle za plentou, která se odhrne. Děkujeme. Taky